Ahoj lidi, tady a vítejte u mýho dalšího videa. Dneska tu máme první díl nový série Reaguju na Instagram zprávy fanoušku neboli vás. Takže otevírám si Instagram a jdeme na to. Pokud se vám tohle video bude líbit, dávejte lajky a moc se těším na to, co mi všechno hezkýho píšete na Instagramu. Jsem na to dost zvědavý. Taky můžete odebírat tenhle kanál, kdo ještě nekliknul na zvoneček, klikejte na zvoneček o 106, ať to cinká všude. Chcete bych, abys přijel k nám. Lidi, když už mi píšete, snažte se tam po sobě aspoň kontrolovat, co píšete, protože to jsou samý chyby. Nerozumím řeči tvého kmene, tečka. Moc se omlouvám, tečka. Dobrý. Ahoj tary. Tohle lidi nepište, když už mi chcete něco říct, tak rovnou napište ahoj tary a tu vaši zprávu, protože když mi napíšete jenom zprávu ahoj tary, tak nečekejte, že vám odpovím, není na co odpovídat. Ahoj, já ty píšu už dlouho a čekám na odpověď. Ahoj, ahoj, čárka. Máš tu odpověď, vykřičník. Jseš rád, otazník? Já doufám, že aspoň trošku ano, tečka. Moc se omlouvám, čárka. Píšete mi strašně moc zpráv a já nestíhám na všechny reagovat, tečka. Takhle nějak píšu SMSky lidi a e-maily a všechnu korespondenci, diktuju to. Prostě to telefony umí, jmenuje se to hlasové zadávání textu. Není to žádná Siri, je to klasická funkce všech telefonů. Tady, jak se mám taky dostat do série Učím fanoušky parkour? Lidi, vážně mi píšete tyhle ty otázky, vždyť to je pod každou fotkou s fanouškem, je to velmi jednoduchý. Koukni se pod můj poslední příspěvek s fanouškem, tam mám vysvětlenou celou soutěž, tečka. Moc děkuju a přeju hodně štěstí, vykřičník. Hele, to je skvělý, že můžu říkat vykřičník, čárka, koukejte, já něco vám ukážu, jo. Vykřičník, čárka, otazník, tečka, mříž, aha, mříž to neumí, musím říct, hashtag. O, hashtag to taky neumí. Tak co to umí? Já jsem ti tu zprávu odeslal. Chudák. Čus, já neodepsal, pak napsal čau, já neodepsal, pak napíše odepiš, otazník. Odepisuju, čárka, co jsi potřeboval, otazník, doufám, že něco důležitého, tečka, děkuju. Ahoj, dej mi své číslo. Mé číslo bod je 43, tečka. Tak snad ti to stačí. Tady jsi moc dobrý youtuber. Je, to je hezký. Je, čárka, to je hezký, vykřičník. Moc ti děkuju, tečka. Doufám, že tě nikdy nesklamu, tečka. Miluju tě a k tomu ještě parkour. Jsem holka, je to divný, já vím, ale parkour je nejlepší věc na světě. A co je prosím tě divného na tom, čárka, že jsi holka, čárka, vždyť na světě je hodně holek, řekl bych, tečka. Tady, byl jsi dnes v Olivovně v dětské léčebně? Čau, čau, čárka, ano, byl jsem v pátek v léčebně, čárka, je to tak, čárka, každý turnus navštěvuju dvakrát, tečka. Vážně? Držeť kameru a správať se jak retard? Fakt hard, ale tebe to jde dobře. Jo, a on zase reagoval na nějaký storíčko, že to je náročný natáčet videa na YouTube. Nevím, jestli vám to přijde náročný nebo ne, ale asi ne. Každopádně, až si to někdy zkusíte každý den nebo každý druhý den vydávat nějaký video a furt vymýšlet nový nápady, tak možná vám dojde, že to těžký je a že to není úplně jednoduchý ani pro kameramana, ani pro toho, kdo stojí před kamerou a vůbec už to není jednoduchý pro střihače, který to má ze všech nejtěžší, protože já se furt přeříkávám a on musí furt stříhat. Takže tomu nezávidím. Ale jinak. Samozřejmě, čárka, práce youtubera je práce snů, čárka, nemusíš nic dělat a chodí ti peníze zadarmo, tečka. Tak, tohle byla ironie, lidi, já doufám, že jste to pochopili a doufám, že to pochopí ten borec, protože to je jeden z hejtrů samozřejmě, takhle se pozná hejtr, člověk, který není úplně logicky uvažující a který hnedka říká, ty máš všechno zadarmo, ty nemusíš pro to nic dělat, nemusíš tady chodit v přírodě, užívat si vzduchu a ještě u toho točit video. Ahoj, miluju tě. Ahoj, ahoj, čárka. To mám radost, čárka. Každopádně tě trošku zklamu, čárka. Za chvilku budu mít svatbu. A já už holku mám, tečka. Takhle se lámou sny. Ničej se sny. Promiň, promiň. Já miluju Stáňu, fakt. Já doufám, že fanouškové mají obrovskou radost, když jim odepíšu. Já tohle občas dělám i mimo kameru samozřejmě. Tohle není poprvé, co odepisuju fanouškům. Vy, kteří už jsem vám někdy odepsal na Instagramu nebo na Facebooku, napište dolů do komentáře, že jsem vám napsal. A vy, kterým jsem ještě nenapsal, tak mě fakt schodí strašně moc zpráv. Já nemůžu stihnout všechno. To je krásný, to jaro pro alergiky. Napište dolů komentáře, kdo z vás má alergii na něco, hlavně na to jaro, na to, když něco kvete, něco, nějaký ten pyl a tak dále.
schválně, kolik vás je, protože já mám celý a rozahleněný úplně všechny dutiny a mluvím úplně hrozně. Moc děkuju za odpověď. Není zač. Jo, to už odpisujou ty, co jsem jim teď psal, oni sedí asi na Instagramu 24 hodin denně. Tady Audi A7 rozbí sídí. Jakože si mám rozbít auto vysněný? Auto mých snů, že si mám rozbít? Čau čau, Čárka, díky moc za skvělý nápad, každopádně ho nechci realizovat, Čárka, protože miluju svoje auto, tečka. Moc se omlouvám, tečka. Ahoj tady, jsem tvůj fanousek, tak prosím odepiš. Ahoj fanoušku, Čárka. Odepisuju, tečka. Nevím, co na to říct, prostě. OMG, ty jsi to zobrazil, děkuju. Nemáš vůbec záč, vykřičník. Úplná pohoda, tečka. Ty máš novýho kameramana? Ano, Čárka, já mám nového kameramana, tečka. Tady, jsi to vážně ty? Sleduji tě a nechápu youtubery, kteří tě hejtí. Ahoj, ahoj, Čárka. To máme dost společného, vykřičník. Já taky absolutně nechápu lidi, Čárka, kteří jiní lidi nemají rádi, i když je neznají, tečka. Udělal bys sraz na Vysočině v počátkách? Ahoj, ahoj, Čárka, bohužel ne, tečka, moc se omlouvám, tečka. To je zpráv, koukejte na to, koukejte, kolik je to zpráv. Tady ty umíš ze všech parkouristů nejlíp deše, ale nemám čas už ti psát, sorry. Co? Ahoj, ahoj, Martino, Čárka. Zajímavá zpráva, Čárka, moc děkuju za pochvalu, Čárka, to mě velmi potěšilo, tečka. A tady furt, máš rád hamburgery, otázka? Ahoj, ahoj, Čárka. Miluju, Čárka, ovšem já mám rád i zdravou stravu, Čárka. Miluju ovoce, zeleninu, ryby, miluju samozřejmě stáňu, Čárka, miluju ňufíka a tak dále. Uvař si kaši a jakékoliv maso. Čau, čau, Čárka, díky moc za nápad, vykřičník. Zkusím ho zapracovat do nový série, tečka. Tady, mám tě ráda, jelikož jsi youtuber s velkou a úspěšnou popularitou u mě. Jestli chceš vědět, kdo jsem, tak jsem ta holka, která má fialovou bundu a jsem tam docela dost zaostřena. Když tak video z Děčína a jsem ráda, že jsi tu byl, ale pochybuji, že mi odepíšeš. Ahoj, ahoj, Čárka. Akce v Děčíně mě strašně moc bavila, vykřičník. Díky za zprávu, Čárka. Teď jsi dost překvapená, Čárka, že jsem ti odpověděl, vykřičník. Hezký den, tečka. Ahoj tady, asi neodepíšeš, ale co? Čau čau, Čárka, ale jo, vykřičník. Tak snad bude čumět. Ahoj, přijdeš někdy na můj stream, vím, že neodepíšeš. No, nevím, jestli víš, ale... Ahoj, ahoj, Čárka, pošli mi odkaz na tvůj stream, Čárka, jestli budu mít chvilku, tak se určitě rád podívám, tečka. A hezký den přeju, vykřičník. Čau tady, prosím, odepiš, uděláš mega radost. Tak jo, Čárka, rozhodl jsem být dneska Santa Claus, vykřičník, takže ti udělám radost takhle předčasně před Vánoci. Čárka, měj radost, vykřičník. Tak, a má to. Ahoj tady, vím, že si to nepozrieš a neodepíšeš, ale by som ti něco chtěla povědať. Proč mi to nepovíš teď, když máš možnost, že ti odepisuju, já to nechápu. Ahoj, ahoj, Čárka. Nevíš tak úplně přesně, Čárka, protože se děje to, Čárka, že ti právě odepisuju, vykřičník. Měla jsi, nebo měl jsi rovnou se zeptat, tečka, bohužel. Čau tady, chci do tvý série. No, pokud chcete do série Učím fanoušky parkour, tak už víte, co máte dělat. Ahoj, neodepíšeš mi, viď? PS, odepiš plus. Ahoj, ahoj, Čárka, tak právě ti odepisuju na tvůj příkaz, vykřičník. Měj hezký den a užívej života, tečka. To je hustý, že i tak, že lidi si myslí, že jim neodepíšu, tak mi píšou, stejně mi neodepíšeš, ale zkouším to. A to je přesně ten přístup, který mám rád a který cením, že to nevzdáváte a zkoušíte to. Takhle v životě dokážete spoustu věcí právě s tou výdrží, vytrvalostí a pílí. Takže já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud ano, dávejte lajky, budu moc rád. Samozřejmě taky budu moc rád, když mi dáte odběr na tenhle kanál plus zvoneček. Já vás zvu všechny na Tari Camp, což je v létě dětský parkourový kemp, kde se učí parkour, natáčí videa a děcka, který tam točí videa, se dostanou na můj kanál. Taky vás zvu na workshopy, který pořádám od října až do května po celé republice. Jezdíme ve všech velkých městech, jsme. Dole v popisku máte všechny důležité odkazy a trička můžete nakupovat na stránce enjoythemovement.cz, tam mám veškerý merch. Já se s váma loučím, pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalších videí. Čau.